Dobrý den, vážení a milí přátelé, máme tady krásnou dračenku srdíčkovou, výjímá se na sluníčku. Je to plachá kráska a takhle se vám přišla ukázat, sedí tam u pelíšku na takovým pro ní nebo pro mě atypickém místečku. Sedává tady určitě, když tady teta není. A je to kočička, která i v té rámci plachosti, když je plašánek, tak udělala velké pokroky. Není to, že by tam tady před náma úplně prchala, dříve vůbec nevylezla, teďka tady sedí za mé přítomnosti, ale pohladit se nenechá. Je to krásná baculka a je to kočička, která měla opravdu na mále, která na tom nebyla dobře a my jsme velice rádi, že se povedlo jí zachránit, pomoct jí, protože ona byla v septickém stavu. Málem zemřela, byla týden na klinice, pak přešla k nám, když se trošičku zaléčila, stále nejedla, byla jí aplikována jícnová sondička, to už jsme jí mohli uvést trošičku do narkózy a to jí vlastně ten živůtek zachránil. Nádherná, krásná, úžasná a milovaná dračenka srdíčková, letos preventivní prohlídka před očkováním a měla krásný, nádherný vlastně krvičky, takže jsme ji naočkovali a přeočkovali tedy a krásná dračenka tady s námi spokojeně bydlí nadále. Tak šup do pelíšku, úžasný škrabopelíšek, tak budeme škrábat, zaškrábem si. No krásná, krásná princeznička to je. Je to už starší kočička, nádherná, úžasná a krásná dračenka srdíčková. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.